Nyní odsouhlasíme návrh na skrutátorky dnešního jednání, které budou sčítat hlasy v případě, pokud by selhalo hlasovací zařízení. Tak, hlasování číslo 29, pro 16, proti 0, zdrželi se 0, nehlasovalo 17. Tento návrh nebyl přijat. Konstatuji tedy, že v tomto bodě jsme si neschválili skrutátorky, to znamená, že budeme pevně doufat, že hlasovací zařízení bude stále plně funkční. Máme tu dva návrhy na dva členy, je to Jan Mareš za TOP 09 a Marta Šorfová za klub ANO. Tak prosím, budeme hlasovat o těchto návrzích. Pojďme hlasovat. Hlasování číslo 30, pro 19, proti 0, zdržel se 1, nehlasovalo 15. Tímto nebyl tento návrh schválen. Tak, další šaráda téhle koalice. Tak vidím technickou paní kolegyně Radka Soukupová, paní předsedkyně. Radka Soukupová, já za téhle situace dávám návrh na poradu našeho klubu. Já děkuji, takže prosím o 5 minut na poradu klubu TOP 09. Děkuji. Starostové bez starostů. Starosta ani jeden tam není, vidíte. Vyšujete nás. Tak je koalice, není koalice. Radní, ano, to vstává, ale dnes Piráti jsou tam. Tak rozhodněte nějak, Martine. Na parkování kašleme, ale pojďte, pojďte do nich. Pojďte do ní. Žádných pět minut, ještě není vás dost. Jste naprosto trapný, máme tady technickou, prodlužujete zastupitelstvo. Pane Kose, sedněte si na zadek, mluvíte bez dovolení, nehlásíte se, porušujete jednací řád. Martin Muzikem, technická, prosím. Muzika Piráti požadují pět minut na uklidnění členů HPP. Ale vůbec ne, na poradu klubu nemáte lidi, muzikante. Pokud pan senátor bude pokračovat v tom vyrušování, tak jako předsedající budu muset, ale předpokládám, že to asi nebyla ta technická. Je to pět minut na poradu. Nemají lidi na další jednání, jsou úplně ubozí, pan muzikant chce pět minut na sklidnění někoho z HPP. Je stejně ubohej, jako jedna, jak se chová. Prostě pirát, no. Nemáte lidi, chlapci, nemáte lidi. No je to snad každému jasný, co? Že my tady budeme čekat, až se ráčivě někdo z koalice přijde a bude koalice 23 členů. Je to několik zastupitelstv. Prosím. Že byste hlasoval skrutátor, to je takový problém. Vy máte koalici, pane Lepšine. Jako pláčete na špatném hrobě, udělejte si pořádek ve svých řadách. Vy nás potřebujete k něčemu? Ale máte koalici. Odpovědný. Máte koalici. Jaká odpovědnost tady, jo? Odpovědnost, pane Lepši, odpovědnost k čemu? K vám tady, ne? Tomuhle říkáte demokracie, o tomhle kážete na té vaší škole, pane Lepši. No, dostal jsem na vás reference, hezké, hezké. Doufám, že někdy tento člověk nekandiduje na senátora. Takovou drzost snad nemá, pro boha. To je každý tady chlíp si myslí, že na to má, tyjo, být politik. Tyjo. Přitom jsem akorát nechce do práce, že jo. Kam tady já dneska zrovna musím jít večer. A budu rád, budu rád. Teď budeme dávat 10 minut. 10 minutový, ano. No, jestli jste jednací zdravě, dělají se něco, co je. Co pak dneska prodáte? Jenuje ALS. Co se dá ještě prodat v Paříži městě, že? Pokračuje zastupitelstvo. Na co čekáme zase? Zde je pan starosta na poruku mikrofonu. To je sranda za 100 000 měsíčně, tyjo. To je sranda. Tak dámy a pánové, skončila nám pauza na poradu klubu Pirátů a vidím tu technickou, kolega Honza Navrátil, prosím.
Já bych vás chtěl poprosit za náš klub ODS přestávku 5 minut na poradu. Jako o čem se ty kluby radí, když není žádný hlasování ani? Já bych prosím do zájemného. Pan Kos prohlásil... Těžko, když je přestávka. Ne, on vás volal, pane muzikante. Prosím, teď je opravdu přestávka, že po přestávce pak je možné cokoliv pokračovat v jednání. Vy máte smůlu, že tak vypadáte, no. Tak už jste kompletní, pane starosto. 23 už tam je. Nebo ještě není, dáme si poradu klubu. Porada o ničem. A čas letí, nic se neděje. To je v pohodě. Praha 11 jede. Ale současně zjišťovat, jestli jich je další. Je nás hodně. Jinak, že by se vzali půl. Kdyby šli někam na se pivo, a to chápu, co tady. Tak co, jemu nedo teďko, se bude radit. Další 5 minut. Tak dámy a pánové, utekla ta pětiminutová pauza na poradu klubu a vidím zde technickou kolega, pan předseda Martin Muzikant, prosím. Muzikant Piráti, prosím do zápisu. Senátor Kos veřejně vykřikoval na zastupitele, ať jdou, cituji v uvozovkách, jděte do prdele. Všichni jsme byli svědci. Doktor Muzikant, předseda klubu Piráti Praha 11, posílám paní Volkovi. Tak děkuji, prosím tedy zaznamenat do zápisu, předpokládám, že to pan předseda pošle písemně. Další kolegyně, paní Horková, s technickou či faktickou, prosím. Horková, paní Horková, já bych ráda vyzvala pana předsedu, aby se vyjádřil k tomu, jestli lze dávat do zápisu živá tvrzení, pokud vím, tak říká, že do zápisu se mají dávat věci jako třeba stanovisko klubu a ne falešné obvinění pana senátora. Děkuji. Tak prosím o vyjádření pana vedoucího odboru kancelář starosty, panu Vištoru, co lze či nelze dát do zápisu z pozice předsedy zastupitelského klubu. Do zápisu se dává stanovisko předsedy klubu. Stanovisko klubu. Text jedné tři řádů se má být pravdivé nebo nepravdivé. Nicméně samozřejmě zápis jednání má zachycovat průběh jednání. Čili z toho bych já určitě dovodil, že by tam mělo být zachyceno pouze to, co skutečně nechycem je pravda. Jestli mi otázka, jak se za pravdu v případě nějakých stanovisek, řeknu politických nebo dalších, protože tam asi těžko učím nějakou pravdu, ale dám zápisu něco, co se stalo, je podle názoru jako špatně. Ten výrok poté, co si tady účelově vzala koalice po třetí přestávku na jednání klubu, aniž kluby o ničem nejednali, protože ta přestávka byla jen a jen proto, aby si sem nějakým způsobem dovezli 23. člena své koalice a mohli hlasovat, tak jsem prohlásil, děláte si z lidí P. A to si skutečně děláte, protože jestliže takovýmhle způsobem zdržujete zastupitelstvo, připravujete ty lidi, kteří mají svoje zaměstnání, očas a podobně, tak prostě tohle silné sdělení už je skutečně na místě. Některé silné nepravosti, které zde děláte, tak prostě potřebují silné sdělení. A tady padlo, tak jako padlo desítkrát v poslanecké sněmovně. A jestliže tady někdo tvrdí a účelově to moje vyjádření překrucuje, tak pak já to chápu, protože vám strašně vadí, že jako senátor tady mám velkou pozici na zvolení a mnohé stran, ze stran, které tady jsou, se ani neodvážily proti mně postavit nějakého soupeře. Takže je to tak a pokud pan muzikant si vymyslí ještě nějaké jiné sdělení, tak to proti tomu nic nemám. Nicméně já bych žádal, aby to moje sdělení bylo, respektive to, co řekl pan muzikant, aby bylo skonfrontováno se záznamem, až teda se bude posuzovat zápis, se záznamem z tohoto zasedání a myslím, že pravda vyjde najevo. Já chápu, že tady většina lidí má zájem o dehonestaci jak mojí osoby, taky hnutí pro Prahu 11. Děkuji za zneužití technické, jenom konstatuji, že jste potvrdil, že jste řekl prdel. Prosím, klid v sále, hovoří zastupitelka Zuzana Ujeliová. Děkuji.
Já bych chtěla požádat předsedajícího schůze, aby důsledně dodržoval jednací řád. Pan Farmačka měl reakci, nikoliv technickou, a pan senátor měl také příspěvek metodou volných asociací a nikoliv technickou. To není pravda. Tak děkuji. Další s technickou pan kolega Kocourek. Kocourek, Piráti. Já se tady přísně vyhrazuju k tomu, aby se tady vulgarismy zaváděly jako normativ. A to myslím ke všem, kdo to tady i opakovali. Opravdu to chcete dělat takové hnůj, jako tady děláte? To jste zastupitelé našich občanů? A ještě se tady pan senátor to snaží omlouvat? To já se musím vyhradit, promiňte. Pane Seneke, pověste mu něco hezkýho. Děkuji za tu faktickou, pan kolega Martin Duška. Já na vás apeluji, kolegové. Měli jsme tu dopoledne takovou krásnou pracovní atmosféru, takovou konstruktivní. Pojďme na to navázat a pojďme opět se vrátit k meritu věci a neříkat takové hnusné průpovídky, jako tu měl pan Kostarší. Občané nás sledují, pojďme to vrátit někam do reálného vystavu věcí. Děkuji.